Po mém boku je opět Honza Míčka, umělecký vedoucí Ponice 80, protože má na srdci velmi důležitou věc a pravděpodobně v průběhu dnešního večera bychom nenašli lepší příležitost než teď. Takže Honzo, prosím, slovo je tvoje. Ponici jsem přebral v roce 1974. Mým předchůdcem byl doktor Karel Pavlištík, který bohužel byl nucen skončit, protože mi to zakázali. A všechno to, co jsem se naučil, bych se naučil od Karla Pavlištíka, protože a říkám, že to byl můj učitel, protože mě naučil poctivosti, odpovědnosti, pokoře a umu. To jsou ty základní věci, které každý choreograf a já jsem se jim snažil být, musí umět. Takže Karle, děkuji ti, protože jsi byl můj učitel. Honzo, s tvým dovolením a s dovolením muziky bych teda tu následující sérii písniček, která je z Brezové pod Bradlom, poslal tam nahoru jako pozdrav panu doktoru Pavlištíkovi. Už to hůře jde, už vojna bude, milá se stará, jaká len bude, samotná. Jirka bude, Lália Belová.